Jo. Kuše, jo. Hm. To jsou věci teda. Vávavy, vám přátelé kamarádi Skyfall Manila Plus přes DZSA Launcher Černé Rusy neoficiální server první třetí osoba. Nacházím se tady nahoře u biatlonu v podstatě, no, takže se tady nějak po okolí asi projdu, uvidím, co najdu a nenajdu, koho potkám, nepotkám a doufám, že si o to budete všichni hezky pěkně bavit. Tak se hezky posaďte a jdeme na to. Na serveru je 127 hráčů online, takže věřím, že tady někoho z dálky zahlídnu. Nebo i zblízka. No, tam asi nikdo nebydlí, veď to. Ne. Jo, to jsem tady, aha. Pro mě to nevypadá, že byste někdo ochomejtal, takže poběžím dál doprava. No, tam jsou lovecký chatky a vysoká pravděpodobnost nějakýho hráče, no. Já si odměřím pro jistotu. 253 kila dozadu, jo. Brať tam tu baterku. Tu kuši bych za SKčko klidně jako vyměnil, co jako nebudu říkat, že ne. Akorát si nevybavuju, jestli se spawnuje SKčko v loveckých chatkách. Myslím si, že možná ani ne. No, asi jdeme, pojď. Já nevím, jestli se mám tu kuši do ruky, herkot. Já jsem s ní levej jako blázen. Mám bundu loveckou, mám lovecký nožík, ten nemám, no vidíš. No, zelenou. Ne, nechci, nechám si normálně tamto, nechci se mi to přihazovat. Broky. Topnej sáček, jo. Šup. Oblekový kalhoty, hele, tak to tu byl nějaký frešák. Čistilo na zbraně, dávaj. Moc mě teda nenapadá, jak by se sem tak daleko dostal. Ve frešáckých oděvech. Hele, blazička. Jo, hele. Tak, to blazu hodím tamhle aspoň. Pryč. Ať ji tu někdo nenajde a nezamorduje mě s ní potom. Jo, hele, mosin. Mám já mosinovky? Mám. Takže bych si místo kuše vzal mosina, jo. Jo. Yeah. Balistická vesta, neměl žádnou, nice. No. Já nevím, chci do nemocnice, úplně asi nepotřebuju, ne? No, marťánci, ty se hodí, koukej na to. No jo, poberu to tady, když už jsem tu. Dobroš. Všechno, co se dalo, jsem sebral a teď mizím do lesa, tamhle někam, šup. No. Chci já toho mosina. Není to automat, no, ale zase je to jistotka, kdyby to bylo nablízko. Asi jo, místo té kuše to vyměním. No jo. Oprav. Tady jsou mosinovky, tak. Ohřeju se. Odeberu si krev, můžu, ano. Ještě můžu solný roztok připravit. Tak. Kompenzátor mám u sebe, koukám. To jsou věci. Novida. Až jsem si z toho vyskočil radostí. Tak, musím nablízko, i když to je trošku ptákovina a na dálku blaza. Uvidíme, no. A mohl bych si ho nabít ještě. Co ty brýle, sundej. No jo. Je, tamhle je to stodola, ale je tam vzduch a gumovky. Ježiš, tamhle je kouř. No, asi se tam vypravím, viď. Jdeme, pojď. Musím dávat bacha, tyjo. Bohy, kdy to tam spadlo, no. Vezmi si brýličky. Další helikrš někde tamhle vpravo, vlevo. To jsou věci. No. Slyším koukat slepici vlevo. Musím takhle očíhnout, jestli někoho nezahlídnu. A když ne... Jo, tak se tam prostě rozeběhnu. Víš, utíkej. Automat bych prosil nějaký. A převlečím genkovou, to úplně ne. Dynamo maska ne. Svítilná vod. No, to si tam můžeš hodit. Ne, to je všechno, jo. A, dobře. Mizím. Pryč.
Ale tyjo, to ale musím přehodit, čověče. Dej to sem tak. No, tak to vezmu prostě někam do Středozemě, no. Co jinýho? Kde to sem, prosím tě? Co to je tady? To už se blížím k Airfieldu, jo. Ale počkej, tamhle civilizace, tam bych se měl juknout. Dalekohledem, myslím, jo. Co? Nic moc, viď. Dobrý, zkontrolováno, pokračuju. No to je bordelu tady. Skládka, jo, takhle. A je tam zrovna toxic zóna na tom Airfieldu, takhle. Tam, kam bych viděl. By mě zajímalo, co budu jít za chvíli, jako. Tohle jak si syrový. Koukni zás. Nikde ani noha, viď. To je zase malé pěkně daleko od Airfieldu. To by byl nerozum po něčem střílet na takovou dálku. Jdem blíž. Někdo tam střílí. Pojď tady. To byla ta benzína bez tak. Jí tam někdo odstřelil. Odměříme 4 kilo, jo. Věřím, že tohle místo je zrovna dost takový. No, asi sem chodí hodně lidí, co? Na takovýhle snipovací místečko. Nic podezřelýho nevidím, ale teda. Tak pojď tady. Jo. A tam agro je zomb. 400 metrů, jo. Jo, ukáž. Bych měl dát dvojitou asi, ne, když už. Viděli jste ho? Tam někdo střílí jak zbysilej, no. Ale asi se nemůže trefit, očividně, podle toho, že vlevo nic nevyskočilo, že někoho zastřelil. No. To už je čtvrtý, pátý výstřel, no, teďko. Šestý. Sedmý. A hala. Tak chlapče, kdyby se zastavil, prosím, pěkně. No cože, on mě normálně viděl, jo. Viděli jste to? On mě normálně viděl. Ten na mě úplně jasně mířil. What? Už to lítá, už to na mě lítá. Mi to plesklo kolem ucha. What? Pojď pryč honem. Ale jak šel na jistotu, ne, chlapec? Akorát já ho nevím, jestli přestřelil nebo co. Je to dobrý nápad takhle vyčumovat. Nevidím. What? No, ještě vykoukni. No jo, dostal dva hity. Stávej, chlapče. Teď jsem ve křoví. Krapni to a jdeme. Kličkuj. Ale jak normálně přežil dvě mosinovky, jo. Teda, dvě z blazy úplně jak, jako by se nechumelilo. OK. Takže si zopnu tohle a mizím. Strč to do tlamy. No byly dva určitě, no. Tenhle ten to nebyl, ten co po mně střílel, to nebyl tenhle, no. No. Musím holt zmizet, to se nedá nic jiného dělat, oni by mě odkrádlili. Věřím, že takový kus by za mnou neběželi. No. Jo, bundu mi skoro zničili. A paťůžek. Jeha, Tomas už mi hníje. Takhle ho vykydnu na silnici. No, už jsem zbaběle utek docela pořádný kus. Tak bych, ježiš, tamhle zase helikrash. No, tak jsem myslel, že bych to mohl zase trošku uklidnit, ale ono to zase dostane trošku k rádiu toho helikrasha, tam se budu trošičku bát o svůj život. Poběž. A 3 minuty do restartu, ježišmarja, stihnu já vůbec to polutit. Co, jak to vypadá, nebude to pryč po restartu náhodou. 2 minutky. Tam někdo dal DMRkem na 550 metrů, tyjo, teď čtu. To je docela slušný, jako. To já tam asi nestihnu doběhnout.
Jo. A je to dole, sakra. Je tu. O, oh, onem. O, oh, zomb. Jo, vajs. Honem, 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 honem. A že by to tu bylo už vylucený? Nějaký samopal bych chtěl. Nič už nic. Sakra. Dobrý, nahoru, šup, šup, šup. No. Vy se tu dalo i pěkně kempit, co až chviličku. Jenže mě se nechce. Pojď nahoru. No, koukneme tady na městečko zase jít. Klídeček, viď, no. Ještě lepší místo, tady je kousíček dál, pojď. Tak, okouknem. No, hele, ať koukám, jak koukám, tak nic prostě. Žádný pohyb, žádný zomb. Z komína nic, prostě jdeme, no. Potřeba bych něco k snědku, takže se tam hold kouknu, no, co tady najdu. Jo, tohle vezmu. Co je to na té silnici tam? Kalhotky zahozený. No, ty se tam jen tak neobjevili, ty tam někdo hodil. Co je to v té kadibudce? Šitíčko, jo, to se mi hodí. Co to je zelený brýle? To si nechám modrý, já už mi schnily ty kuřecí stejky dva. Teda nevím, jak koukám, ale já ty brýle nevidím, co jsem měl, ty modrý. Já jsem mi někde musel ztratit. Jak se mi to povedlo? Takže nechám zelený aspoň. Ale tady jsou zelený, jsou hnědý, černý normálně. Ty, tak doufám, že ji tady nekoupím. Rozhodl jsem se. Si natočím vodu. Něco slyším. A nevím odkaď. Tamhle. What? No. Je to on? Ne, jsou dva. No, honem. Nepříjemný. A teď co s nima vymyslím? No, tohle je pěkná ptákovina, co si sem takhle vylézt. Pryč, musím zmiznout. Takhle dole. V dělíčku. Co? Vykouknou někde. Utíkej. Že bych zaběhl tady do lesa. Zahlídnu je někde, co? Pacholíky. Úplně nečekám, že by se za mnou vydali jak smyslu zbavený, když jsem po nich taky vystřelil. No, co teď? Asi poběžím dál takhle. By mohli jít tomu helikreši, ne? To je bude vábit. Když takhle kouknem. Jo. 2 hours later. Neboj, jenom to štípne. Napravo VMC, tyjo. Nalevo airfield. No, je to takový tady nehezký úplně. Pojď. Tam se furt střílí na airfieldu. Tak to tam budu muset jít asi odsnipnout. No, kdyby to byl nějaký šutr, rád bych se za něj schoval. Tady je zítka, koukej. Lehnout, jdeme odměřovat. Jo, no tak to je více kilometr. Tamhle, hangár 900 metrů, ježiši.
Hala. To jsou nějaký výletníci. 3 kilka a půjdou tamhle, to bude 5 kilko, jo. Počkej. No. A další v patách. No ani ne, jestli bych chtěl střílet, teď má na zádech klacek jenom. To by byla škoda se prozradit, ne? Škovy v oči. No, hele. Tak já nevím, no, měl jsem vystřelit, hele ho. Hele ho. Vedle. Stoj. Už jsem byl prozrazený, asi viď, Leho zas tamhle. No je tu dost živo, člověče. Já si říkám, že mě nikdo nevidí. Určitě jsem tu dobře skrytej. Změřte ještě jednou, kolik to je, teď to není možný. No přesně 500. Tak jak to, že jsem ho netrefil. Tamhle je to 600 už. 700. Takže zhruba tak po půl hodině kempení tady na tom překrásném stanovišti. Jsem už nikoho dalšího nezahlíd. Jo. Takže se musím asi zase zdejchnout. A jdeme takhle sem. Jo. Patrně. No. Hledem pryč tam z toho hororu. To je zase blízko toto. Jdeme, pojď. Jo, poběž. No vida. Tak, když to vypadá, že jsem možná zbabile utek z airfieldu, tak já bych to spíš nazval, že jsem hrdinský utek z airfieldu. Je totiž docela překvapení, že jsem tam nezahynul. Bohužel jsem tam nikoho úplně nesnipnul, ale viděl jsem tam aspoň, že je tam pěkně živo. No a budu teď pokračovat dál. Někam do Středozemě, ona za chvíli bude noc, tak pro dnešek by to asi stačilo. Uvidíme se příště, přátelé, kamarádi, nezapomeňte hodit lajčisko, komu se video líbilo, mějte se fanfárově. Čágo. Cože, to je víc jak kilák, jo.